Počet obyvatel Británii roste, ekonomika ale stagnuje. Čím to je? Taky vás to překvapilo, teda vás už asi ne, ale mě to překvapilo, protože já jsem doteďka, když jsem vám říkala, že Británii je zhruba 66,6 milionů obyvatel, tak už to vlastně není pravda, musíme údaje upgradeovat, protože podle posledních dat statistického úřadu, byť už tady skoro rok starých, protože to chvilku trvá, než se to zpracuje, tak Británie už čítá více než 68,3 milionu obyvatel, což je vlastně nárůst o 2 miliony té částky, která se vlastně doposud zmiňovala. A samozřejmě to roste. Co je na tom zajímavého, je tedy, že čekáte, že země s rostoucím počtem obyvatel bude také vlastně mít rostoucí ekonomiku, tedy bude prosperovat a bude se jí žít dobře. Protože přirozeným jaksi ukazatelem každé země je, že čím více obyvatel, tím více jich pracuje, tím více jich něco tvoří, vymýšlí. No a také tedy tím pádem ta země zkvétá a daří se jí dobře a prosperuje. To funguje, když ekonomika pracuje normálně, přirozeně a většina lidí, kteří mohou, nejsou handicapováni zdravotně, tělesně nebo duševně, tak mohou pracovat a všichni jsou spokojení a budují svoji zemi. To se ale netýká Británie a už dlouho to není její případ. Tato data zhodnotil velmi zajímavě Stephen Wolf z Centra pro migraci a prosperitu ekonomickou. Abych k tomu jenom řekla, není to úplně neutrální jaksi hodnotitel, je to právník, ale také bývalý politik, který fungoval v UKIP. Tedy strana, která si přála Brexit a je protimigrační. Takže to jenom tak, abych zdůraznila, že se nejedná úplně o nezávislého pozorovatele, ale přesto si myslím, že spoustu věcí, která říká, jsou k tomuto problému, jsou zajímavá. Cituju z interview, které poskytl GB News, zdrova také konzervativně pravicová televize. Tak, co říká Steven? Steven zdůrazňuje, že on se na ta data podíval, prozkoumal ještě s dalšíma a říká, že bohužel největší problém je, že v Británii se v tuhle chvíli už rodí méně dětí, než respektive více lidí umírá, než se rodí nových dětí. To znamená, že Británie v tuhle chvíli má už vlastně obrácený přírůstek, mění se ta křivka té společnosti na v podstatě lehce vymírající. Což, jak jsem si všimla podle dat statistického úřadu z Česka, tak je to vlastně velmi podobný ukazatel. Takže oba statistické úřady vlastně ukazují nebo na podobnou varovnou křivku. Co je na tom ale zajímavé, je, že přesto je velký přírůstek minimálně tady v obou zemí. By the way, abych to srovnala, v Česku je to zhruba více než 500 000 lidí z Ukrajiny. V Británii je to velký přírůstek migrantů. Ať tedy počítej se tedy do toho legální i nelegální, protože s tak velkým číslem bychom přece jenom ještě ty nelegální nedali dohromady. Což je v podstatě údaj přes 2 miliony vlastně migrantů nových. Dá se říct, že Britové si doplnili migranty skoro až 2 miliony lidí. Udělali si tak uměle růst obyvatel. Čili ta země vypadá, že je větší. Ovšem nezvládá to. A teď se pojďme podívat tedy na ta data, která budu citovat od Steve, aby ho pořád nemusela citovat, tak proto jsem ho uvedla. Takže, bohužel země tedy se rozrůstá, je mnoho obyvatel, ale povětšinou jsou to, ti noví jsou prostě, nebo plusoví, ty, co jsou nad tím rozdílem úmrtí a porodnost, tak jsou migranti. V tom je problém ten, že většina těch migrantů většinou se nedaří zapojit do procesu pracovního a když tak až samozřejmě později, až když se nějakým způsobem rozkoukají, což jako někdy trvá dost dlouho léta. A navíc samozřejmě součástí těch migrantů jsou třeba ženy, děti, kteří třeba nepracují, nebo jsou ženy ze zemí, kde prostě jsou zvyklé nepracovat, jenom rodit děti. Takže vlastně v podstatě podle propočtu většina těchto migrantů, znova zdůrazňuji, nejedná se třeba o lidi, kteří přijeli do Británie pracovat. Většinou se to většinou nejde o Evropany ze zemí Evropské unie, kteří ve velkém případě až na nějaké výjimky většinou přijeli za prací do Británie. Takže tady se jedná o obrovskou skupinu tedy těch migrantů,
kteří jsou prostě na dávkách z různých důvodů, právě buď děti a podobně. U těch dětí je to ještě paradoxní, že vlastně daleko horším faktorem, což je mimochodem docela zajímavé, že pro migraci a problém vlastně v přírůstu obyvatel nejsou ani tak migranti, kteří jakoby muži, ale vlastně paradoxně ženy a děti. Ty jsou daleko větší zátěží pro ten systém sociální, zdravotní a školský totiž. Což se ukázalo Británii. Mimochodem, srovnávejte si to teda teď v hlavě s Českem, co se děje, protože tam vidím něco podobného. Protože najednou z ničeho nic normálně se to dělá tak, že vám přibývají obyvatele, takže se děti rodí. Vy zhruba víte, jaké ročníky jsou silné, že v Česku to byly ty husákové děti. Teď nějakou dobu to v Česku jsou takový ty děti, těch ročníků, právě těch husákových dětí, kteří mají postupně ty děti, takže vlastně je tam nějaká populační lehká exploze v Česku, třeba abyste si to srovnali. No a tak prostě se postupně připravujete, kdy tyhle ty silné ročníky budou do škol, že bude potřeba vlastně víc investovat do školství, aby bylo otevřeno více tříd a tak dál. Problém je v momentě, kdy vám přijde najednou velká vlna migrantů, opravdu velká, že jo. Pro Británii jsou to ty 2 miliony, což je mimochodem pořád v úvozovkách skoro nic, s Českem, kde přišlo víc jak 500 000 lidí z Ukrajiny vlastně najednou do něco přes 10 milionů populace. To je vlastně paradoxně pro Česko je tohleto daleko větší darda, proto taky vlastně to, co se děje v Česku, proto to vlastně ukazuju, i když Británie má s tímhle boje s tou migrací, teda s jejími následky už delší dobu a Česko teprve řekněme nějaké 2 roky, tak Česko do toho spadlo vlastně hrozně rychle a strašně rychle mi přijde, že v tomhle dohání Británii. Proto to tak jakoby lehce srovnávám nebo dávám jako varovné video. No a co ten Steve tam teda ukazuje, že vlastně ten problém je, že když vám roste populace postupně, tak se stačíte na to připravit. Včetně zdravotnictví, vidíte, že bude potřeba víc doktorů a tak dál, na tohle. Ale v momentě, kdy máte najednou hodně nových obyvatel, oni vám ale nestačí, jasně, můžete mít někteří jsou třeba lékaři, mohou vám vlastně vypomoct, jo, nebo sociální pracovníky z nich můžete udělat, ale chvíli to trvá, než se integrujou, než jim srovnáte kvalifikaci, než zjistíte vlastně, že potřebujete ještě nějaké věci doučit a testovat a tak dále. Trvá to, než z nich vlastně si doplníte vlastně ten systém. Mimochodem v Británii, speciálně ve zdravotnictví a ve sociální péči dnes pracuje velká část vlastně migrantů takzvaně. Dokonce se říká, že Británie bez migrantů v podstatě nefungovala. Na druhou stranu není to úplně, což říká levice, liberální, což má samozřejmě pravdu, ale do téhleté situace zase na druhou stranu Brity dostali migranti. Jo? Takže teď budu mluvit zase víc o Británii, ale znovu, jak říkám, tak si to tak jako přeberte. Takže zase, jo, Británii prostě britský zdravotní systém, který nebyl nikdy už jako další dobu měl problémy, tak vlastně, budeme-li fair, nejdřív byl takzvaně atakovaný právě lidmi z východní Evropy, což i námi, kteří vlastně mnoho lidí, kteří přišli vlastně z východní Evropy, jak to bylo někdy, kdy skončila taková ta 7letá lhůta, to bylo asi 2011-12 tak nějak. A najednou přišla spousta lidí tam, jaksi teda odtamtať z východní Evropy, z těch nových členských států, skončilo to transitní období a najednou se začal přehlcovat ten systém, že přišli řada rodin, přišla jsem i vlastně s dětma a tak. Takže jednak vlastně máte, a teď vlastně postupem času přichází další a další. A sice migrace ze zemí Evropské unie nebo během Brexitu začala klesat, protože Evropani už, když viděli, že budoucnost Británii nemají, tak sem nechodili. A když viděli, že Británie chce odejít, tak v podstatě už ani do Británie už jakoby nešli. A nebo ti, co tu byli, tak už se někdo se rozhodl, že zůstane, někdo se rozhodl, že prostě odejde, že se vrátí. A někdo se rozhodl, že třeba ještě zůstane nějakou dobu, aby si třeba díky silnější libře, která ale potom začala klesat po referendu nebo po jejím výsledku, tak že si naspoří ještě jakoby na dům, na byt a pak se ještě to chvíli vydrží tady a pak se vrátí. Takže tím pádem začala výrazně klesat migrace ze strany Evropské unie, kterou si částečně mimo jiné vyřešili Britové sice Brexitem, ale spolu s mnohou Evropanů odešlo taky spoustu poměrně kvalitních pracovníků. A takzvaně se tomu říká, že chybí syndromu, že chybí takzvaně polští instalatéři, hodně řemeslníků.
A i třeba některých právě lékařů nebo hodně zdravotních sester. Znova říkám, řada zůstala, pro řadu z nich udělala Británie speciální víza. Když se podíváte, jsou speciální víza pro pracovníky sociální péče a zdravotníky. Takže a zdravotní sestry, protože to je nedostatek, lékařů je nedostatek. Takže Británie se toto řeší speciálními vízy. No a což je teda taky jako tragédie. A teď je otázkou, jestli kdyby fungovala Británie jako normální, klasická země, což je u ní vždycky trošku problém tím, jak byla koloniální, teď vždycky musela být do nějaké míry otevřená lidem z kolonií, ale řekněme, kdyby zůstala původní, tak prostě by pravděpodobně neměla krizi zdravotnictví, podobně asi jako Česko, nebo respektive byly tam nějaké problémy, které by se ale daly nějakým způsobem systémově vyřešit. Ale ne takhle, když máte najednou, potřebujete najednou víc kapacity, víc lůžek, víc ordinací, víc lékařů a hlavně zdravotních sester, zdravotního personálu. A tohle je právě problém Británie, kterému tedy čelí. Čili protože Britové to už nechtějí dělat, vzhledem i k poměrně štědrému sociálnímu systému, vlastně nikdo moc, který nenutí lidi, kteří mají nižší, kteří třeba pracují za minimální mzdu, tak vlastně nenutí je do práce. Protože to, co dostanou zadarmo, tak proč by museli kvůli tomu někam chodit? To je podobné, já jsem si všimla v Česku. Což je teda taky něco, se čím by se mělo něco dělat. Podobně fungují vlastně uprchlíci. Přijdou, dostanou dávky, takže spousta vlastně jsou na úrovni, to jsem si všimla i v Česku, že když se teď řešilo nějaký to, jak ta Ukrajinka nějaká si zažádala pro sebe a svoji rodinu a dostala skoro 40 tisíc, nebo jaký to bylo vyměřený, samozřejmě zdůrazňuji nejen pro sebe, ale i pro rodinu. Tak podobně je to jako v Británii, prostě je to stejné. Víceméně dává se to též, to, co se dává Čechům někdy a Britům někdy i víc. Podle toho, jak se vlastně vyměřuje ten základ, jakou metodikou se pracuje. Tohle samozřejmě všechno dělá nějaké rozbroje v té společnosti, jednak když nebudeme mluvit o těch rozbrojích prostě té nenávisti tomu, že vlastně vy jste si něco odpracovali, pak přijde někdo a ten systém vám vlastně ničí, aniž by do něj cokoliv vložil, tak teď odmyslíme vlastně to, co třeba vedlo k nepokojům sociálním v Británii, tak nedávným, které mimochodem ještě pokračují, ale v určité jakoby jiné, o menší míře, těch takzvaných protimigračních. No tak právě ještě vrátím se teda k tomu Centru pro migraci a prosperitu, tak Steve vlastně říká, že bohužel v tom je tedy ten problém, že řada lidí z uprchlíků prostě žije na dávkách, vlastně si velmi zvyknou žít na dávkách a pracují pak velmi minimálně, nebo takzvaně třeba na černo. A pak je největší problém, není ani v těch mužích, ale v tom, že oni většinou si požádají o sloučení rodiny a pak přijdou jejich třeba manželky a matky a tak a vlastně a s dětma všichni a tam pak vzniká vlastně velký problém, protože ty už většinou moc nepracujou ve většině případů, mají sociální dávky a děti ještě navíc vlastně začínají chodit do školy, zatěžují více ten školní systém. A ten nestačí vlastně růst. No. A to je v podstatě zhruba asi tak v kostce ten zásadní problém. Čili země má vícero lidí, ale vícero vlastně lidí, kteří ale nepracují a nepodílí se nijak na jejím růstu. Naopak vlastně ještě podle statistik kriminality tak větší z počtu migrantů je tam větší procento lidí, kteří se podílejí nějakým způsobem na kriminalitě, než v počtu jako klasických už asi Britů původních nebo už dlouhodobě třeba asimilovaných. Přičemž i tam je ještě jako otazník, protože jsou ještě jiní migranti první generace, migranti druhé a třetí generace, kde je ještě složitější problém. Každopádně prostě jedná se o společnost, kde lidi, kteří žijou na dávkách, nemotivují své děti, aby žili jinak, ty taky potom žijou na dávkách a v podstatě se vám rodí společnost, na kterou potom ten zbytek má pracovat, což není motivační vlastně pro nikoho. No a takže to je zásadní problém a jak Steve upozorňuje, tak ten problém společnosti je, že Británie už tuhle chvíli vlastně nemá na to, aby těm uprchlíkům dávala peníze, a vlastně ani svým lidem, takže si je prostě půjčuje a díky tomu Británie právě, jak máme teď z těch posledních dat, přesáhla už
respektive dluh Británie státní přesáhl 100% hrubého domácího produktu, což znamená, že lidé v tuhle chvíli vydělají to též, co dluží, respektive méně, než co dluží. A jediný štěstí je, že vlastně státy, u státu se nepředpokládá, že by své dluhy kdy platili a řeší se jenom placené úroky, tudíž se už asi jenom čeká, než úroky, které se mimochodem schovávají v rozpočtu státním jako obsluha státního dluhu, na to si dávejte pozor speciálně na toho kolonku, tak asi zřejmě až ty přesáhnou to HDPčko, tak to už bude země připravená k úmrtí. No a kdo potom bude dávat migrantům jejich dávky a bude se o ně starat? Nevím, protože nevím, kdo se bude starat ani o normální obyvatele. Zdůrazňuji, dejte si na to v Česku pozor, protože vidím, že situace se stává velmi obdobnou. Tak, nebo může se stát. Jo, může. Já prostě vždycky to, co doufejme, že nestane, protože ale to, co vidím v Británii, tak se pak vždycky stane velmi brzy v Česku a už dřív to šlo nějakou dobu, trvalo to, ale teď je to čím dál rychlejší, dokonce až děsivě. Takže z toho důvodu bych na to chtěla upozornit. No, čili Británie je teďko vlastně v tom, že si musí půjčovat na tohleto a je to docela jako tristní. Nejhorší je, že Britové, a to je ještě další věc, ale asi to k tomu taky dám, ať to nedávám zvlášť jako video, to je zajímavé, že vlastně to Centrum pro migraci ekonomiku vlastně říká, dává nějaké rady, jak z toho ven. A například říká, že bude nutné, aby jakoby přesvědčit dobrovolně, mimochodem jako lidi, ne nutně, ale dobrovolně, aby jako motivovat je, aby pracovali díl, aby nechodili do důchodu dřív. Jenomže, což je jakoby docela dobrý point a fungoval by v normální společnosti, protože je faktem, že dneska i jako lidi třeba do 70 let, pokud nemají těžkou nějakou profesi, tak víceméně mohou na nějaký zmenšený úvazek pracovat. Možná by se to takhle dalo řešit při teda té zmenšené porodnosti a spoustě jakoby lidí, kteří se nehodlají podílet nikdy ani na žádným sociálním systému, jenom z ní čerpat. Jenomže je to demotivující a nemůžete nechat pár lidí, aby se dřeli třeba do 80 jenom proto, aby si někdo mohl jiný válet šunky. To prostě není motivace pro ty lidi. Takže naopak motivace poslední dobou je, že lidi v Británii, to je takový systém, se chodí do 65 letech do důchodu, ale můžete jít třeba už 55, ale vyberete si z toho svého penzijního fondu, tím pádem už si začnete vybírat peníze dřív, jo, že riskujete třeba, že vám jakoby nevyjdou, nebo že pak budete mít míň. Ale můžete to udělat. Když už vás to všechno štve, tak můžete 55 do důchodu. Na druhou stranu, pokud jste důchodce, vyčerpali jste všechno, tak většinou si pak zažádáte jako ještě o nějaký sociální dávky, když už vám nestačí nebo nemáte důchod, nebo nestačí vám ten základní a ten váš, ten, tak si zažádáte, takže ty dávky vám to dodají, takže ono i ta motivace si spořit jakoby nějaký penzijní fond je možná taky jako hodně relativní. Nicméně, Británie ještě teda fond. A co to je? Teď se podíváme na Keira Starmera, podíváme se na motivaci důchodců, jako dlouho pracovat. Tak ta je nulová. Naopak hodně lidí teď začalo odcházet těch 55 nebo i dřív. Mimochodem zajímavý trend, oni většinou v těch 55 si vezmou část těch peněz z toho systému a důchodového a většinou se stěhujou, ty, co byli v Londýně mimochodem, tak se stěhujou z Londýna a je teď velký trend, že se stěhujou na, jak se mu řekne, na jih a západ, většinou je to Kent, Sussex a tak a proto většinou, protože to jsou jako přímořské oblasti nebo nedaleko moře a opravdu, když se takhle podíváte, tak ta Británie je tam jako hodně důchodců teďko. Jo, já jsem taky nějakou dobu teď pobývala a je tam opravdu dost důchodců, nebo jako hodně často pobývám vždycky v létě speciálně ještě, tak jako je to skoro, já vím, že jednou jsem tam, protože já vlastně dlouhodobě dělám jako kurzy, fotky, natáčení a tak, a ono na tom pobřeží se to dělá hezky, ještě speciálně v létě, jo, že můžete v jakýmkoliv období, ale to jsou zase hodně, hodně silný vítr, takže to některý dny jako jde strašně a jako divný počasí, že se jako moc nevylízáte, jo, jste rádi, že nic. Takže, ale když je jako docela dobrý, vy stihnete to, tak se tam tak se dají krásně dělat, takže jako vlastně různý vycházky na focení, natáčení a super. A ta jako opravdu v podstatě všechno, co tam cílíte, tak zjistíte velmi brzy, že nejlepší je kromě takových těch měst, jako je Brighton, nebo teď už třeba i Hastings, jak se to jmenuje, Eastbourne a tak, tak se je snažíte, tak v podstatě, to, což jsou města, kde jsou nacpané univerzity a kde je hodně taky jako migrantů nebo lidí, jako mladých lidí na víza většinou z asijských zemí,
Tak kromě těchto měst, tak tam máte ty další menší a tam máte hrozně důchodců, velký počet prostě důchodců. Mimochodem, ty města jsou pak omlazovaný tak, že se vlastně do nich stěhují lidi, nebo jsou tam posílaní lidi, kteří jsou mladí a je tam dost práce v rámci třeba sociální péče. Protože tím, jak jsou důchodci, je opravdu v těch příbramských oblastech je strašně moc i domů důchodců, nebo prostě rovnou se tam pronajímají nebo prodávají domy, kde vyloženou byty a je tam vyloženě napsaný 55 a vejš. Když se jdete podívat, snažíte se začlenit, jdete tam do nějakých klubů, prostě něco, tak tam uvidíte prostě, že tam máte 55 nebo 60 a vejš, maximálně tak 60, 50 a vejš. Takže vy prostě jakoby neexistuje, jako existuje v podstatě, jakoby, když tam fungujete jako normální člověk, který ještě není 50 nebo 55, nebo aspoň těch 50, tak vlastně víceméně jako nemáte úplně moc možností vyžití, protože to prostě nejsou, jsou tam jenom ty kluby prostě pro důchodce, když to tak říkám. Ne, že by to bylo špatný jako pro důchodce v těchto těch městech ráj, ale i ti už se stěhují do menších, i tam už začíná být draho, protože se ještě jak lidi utíkají z Londýna, který už je multikulturní, drahej, už nikdo nechce se dívat permanentně na ty propalestinský, ale i další jiný protesty, tak prostě mizí z Londýna. Jako, takže speciálně pokud chcete vidět hodně Angličanů a starších Angličanů, tak anglický jsou opravdu ty pobřeží. Ne na sever, musíte jít na jih a na západ. Ideálně. Takže takhle to funguje a vlastně v podstatě teď jsou ty oblasti brané jako takový výspy důchodcům, což má taky jakoby několik těch, oni, což ještě taky zajímavý faktor, tyhle důchodci většinou volili konzervativce, ale teď si je teda, protože už byli hodně naštvaný na konzervativce právě proti té migraci, kvůli který se stěhovali třeba z Londýna a tak. Nicméně kolem některých těch měst je teď jsou stavěny různý centra, nebo jsou dokonce do nich dávaný, jo, Devon, nebo kousek od Bexhill je nový prostě centrum pro, jakoby postavili, teď nevím, jak to říct, nedetenční, to zní blbě jako tábor pro migranty, ty ilegální, kteří se mají asimilovat, no takže ty lidi jsou taky naštvaný, bojí se jako zvýšení kriminality i tady, protože to předtím, co utekli z Londýna, tak teď mají zase jako u sebe. Takže, a to už tam stavili konzervativci, protože už nevěděli, co dělat, takže už byli lidi naštvaní na ty konzervativce, že znova říkám, Británie je zvláštní věc, kdy důchodci mají tendenci víc volit konzervativce než jako Labour, levici, jo? To je trochu jinak, než bývá v Česku, i když i v Česku bych řekla, že to je. Možná i právě kvůli tomu. A teď si Keir Starmer a Labour Party, jak oni byli naštvaní tak na konzervativce, tak si je hodně stáhli a hodně důchodcům prostě přislíbilo modrý z nebe. A co udělali poté, když byli zvoleni a hodně důchodců teda k ním přišlo a zvolili je, protože jako ti udělali taky to, že se vybodli na konzervativce, šli volit Labour, no tak Labour udělali pár úžasných věcí. Nejdřív zastropovali důchodcům, že jim nebudou přidávat na drahý energie, takže všichni se teď bojí co v zimě. A teď ještě udělali to, o čem jsem teď mluvila, a to jsou ty penze, tak ten fond pro ty penze, nevím, jestli to přirovnat teda k těm, tomu nějakému penzijní, těm penzijním fondům v Česku, nevím, jestli to k tomu přirovnat, přirovnám to k tomu, tak z toho fondu vlastně, kde si ty lidi jako spoří celý život, tak si právě berou takhle nějaký peníze, buď si právě vezmou třeba peníze a koupí si nějaký dům nebo nemovitost právě na tom pobřeží, například kam se přestěhujou a skromně tam jakoby žijou a vyžijou si pak s klasickým důchodem, sem tam něco berou, si vezmou z toho systému, z tohohle toho, no, co si našetřili, řekněme druhý pilíř, možná bych to tak mohla nazvat, no to není úplně přesně, ale tak nějak. A tyhle ty úspory, které si vyberou, tak byly do určité míry jsou, když si vyberete do určité míry, tak jsou nezdaněné. A Keir Starmer teďko mají nový zákon, který budou prosazovat a chtějí, aby se snížila ta sazba, aby se snížila ten strop, kde je to, že jsou nezdaněný a chtějí jim je zdanit už jako menší. To znamená, že ty lidi by si buď si vyberou víc, buď si vyberou víc, když budou potřebovat, ale tím pádem jim je vláda zdaní a vezme si z těch jejich úspor prachy, protože koho jinak, oni už obírají i důchodce. Utíkají před nima milionáři, aby je neobrali, tak se zahojí na důchodcích. Genial. Levicová vláda. No to nevymyslíš. Takže jako důchodci jsou tady úplně vytočený. A ty takový ty radnice, mimochodem, který často taky bývají Labour, tak jakovej mix, jo? Že na tom jihu tak se udrželi některý konzervativci, to je pravda. Tak teď oni lobujou, ty radnice říkají, ale jako, to bude mít tady jako velký problém, víte, co tady budeme mít za chudobu, tady tom pobřeží. A to ten Kent, Sussex a tyhle ty oblasti byly vždycky braný jako, byly poslední dobou braný jako to je ten bohatý jih versus ten chudej sever, kde jsou většinou právě ty uprchlíci se v ještě větší míře než jinde. Jo, to jsou ty severské města, ty takzvaně, jak se říká, muslimský, když to tam trošku přeženu, ale tak ne úplně.
A teď to vypadá, že i ten jich tím pádem, kam se stahovali ty důchodci, který většinou měli poměrně dobrý životní styl, vybírali si ty úspory, nehleděli na to, tak teď je energeticky vysajou, teď jim ještě vlastně znemožní vybírat si ty úspory. A nevím, čím to je, jestli je chtějí zdanit, potřebují prachy za daně, tak se vytáhnou z důchodců, prostě dá se říct v podstatě z životních úspor si to vezmou, z životních úspor speciálně na důchod si budou brát daně, a nebo na druhou stranu jim prostě znemožní vytahovat si peníze a tím pádem vlastně uměle kumulují peníze jako v bankách nebo v těch fondech, to je prostě pak už jedno, že? Takže to je prosím vláda levicová. Proto prostě lidi říkají, že tohle není levicová vláda. Za druhý, no a teď těmhle lidem, aby se k tomu vrátila, těmhle lidem řekněte, že mají do toho důchodu ještě díl, protože přece jako je potřeba pracovat, aby se nemusel brát tak velký státní důchod. Protože ještě jak to jako ukončím, tak ten Steve Wolf varuje a říká, že aby se uživili všichni ti migranti, kteří pořád přichází další noví, přičemž už není možný uživit ani ty, co jsou v Británii, no tak se prostě samozřejmě na to půjčuje. Když se půjčuje, musí se splácet větší dluh. Mimochodem, čím více půjčuje, tím se zhoršuje pak rating té země. A to ještě Británie jako díky svým lobby nemá tak špatné, jak by ve skutečnosti měla mít, což mám pocit, že je trochu i otázka Česka. No a čím víc samozřejmě musíte platit, tak musíte někde ty peníze brát, no takže zdaní. No a teď, když bohatí si vezmou svý fedlátka a utečou, no a pracující už jako asi taky nestačí k tomu, no tak se zdaní důchodci. Já jsem už se těším, až se bude danit ještě důchod, jo. Na to ještě nepřišli. A to je už jenom otázka chvilku času. Takže tak, chcete bydlet v Británii? Nebojte se, nebojte, v Česku bude taky brzo Británie. Já když vidím teďko to, co se plánuje v Česku, tak já myslím, že česká současná vláda minimálně hledí na západ velmi jako radostně, ty úplně slintají už, jako aby udělali všechno taktéž. Takže tak, takže ano. Ano, Britové jsou nadšení. Ptáte-li se, proč je Británii špatná nálada? Ano, známe odpověď. A takže pokud vám někdo bude říkat, že protimigrační nálady v Británii jsou pouze nějaký protiislámský, protimuslimský, anebo prostě xenofobní, tak samozřejmě nelze to vyloučit do určité míry, ale především je to pro tohleto, protože to už je celospolečenská otázka, je to ruinování ekonomiky a kdyby se aspoň opravdu dařilo, kdyby se ten systém, já nerozumím tomu, proč se ten sociální systém neudělá motivačně, stejně jako v Česku. Prostě seš uprchlík, přijdeš sem, dostaneš, ano, dostaneš napít, dostaneš najíst, dostaneš nějakou základní střechu nad hlavou, žádný luxusní hotely nebo žádný hotely. Nebudeš brát prostě tady byty našim lidem, který prostě jako i tak po tom, s čím to si zapracovali, prostě nemají. A ještě ti takhle i tak tím málem ti živí. A prostě buď si rychle najdeš práce, nebo budeš přežívat do konce doby, kdy tady musíš být a pak se musíš vrátit domů. Tohle je prostě jediná možnost. A zároveň motivovat ty lidi, hele, a pokud se chceš dostat tady z toho nějakého jakoby nejnutnějšího, minimálního, pokud nechceš bydlet tady jako v tělocvičně, spát prostě na madraci, chodit si tady pro polívku, ano, tady si dostat nějaký lísteček, vybrat si zadarmo nějaké hygienické prostředky, jídlo, šaty a hračky pro děti, jo, tak prostě pokud tohle seš, musí začít pracovat někde, jo, práce je dost, nezaměstnanost třeba v Česku je minimálně jako malá, v Británii taky relativně malá ku podivu, i když už taky trochu jde nahoru, ale pořád ještě jde, takže asi takhle jednoduše a prostě jo, speciálně jako musím říct, že Británie tohle není, ale v Česku jako říct, jako hele, nemůžete mít holky ukrajinský prostě gelový nechty, když se platíte tadyhle jako z peněz daňových poplatníků, jo, a další prostě nějaký službičky a nemůžete chodit do nových a věcech a tak dále. Prostě je to fakt, to je to, co potom ty lidi štve, když vidí, že vám ty nový hadry a ty gelový nechty vlastně platí ze svýho, jo. Tak něco podobného prostě Británie zaplať pánbu, tohle to teda nedělají, to jsem ještě, jako je fakt, že to jakoby ukrajinské jako ženy toto vytáhly na vyšší úroveň, tohle přece jenom jakoby migranti v Británii nedělají, že by se takhle jako, že byste ještě na nich jako viděli na první dobrou, jak se mají jako dobře za ty vaše prachy, jo? Nebo jak se strojí dobře. Takže tohle třeba Británie lepší, ale v Česku tohle to jakoby akceleruje rychleji tu situaci, jo? Když je vidíte, jaký oni jsou, jak se chovají, to ještě jako v Británii se chovají ty
víc uprchlíků se chová, jako, že ještě jako sem tam jsou, jakoby, že děkujou, dokud teda nezjistí, že vlastně sedli na lep a že žádný jako skvělý život je na západě, nečeká, že západ je taky v háji, takže to jako v Česku ještě není, protože v Česku zatím relativně působí jakoby relativně dobře, byť už teda ta nálada je tam taky smutná. No. Takže tak nějak doufám, že se mýlím v tom, co říkám, kežby, a budu moc ráda, když mi někdo ukáže, že se mýlím tady lefty, protože to, co jsem vám teď říkala, tak jsem vám jako citovala, ale zároveň statistický úřad i vlastně to migrační, to Centrum pro migraci a ekonomickou prosperitu, ale zároveň jsem vám teď do toho dávala vlastně nějaké svoje pozorování a srovnávání s Českem, to už bylo moje. Tak jo, tak děkuju za pozornost a to je takové moje malé shrnutí a těším se zítra v sobotu od 8 hodin live stream, kde se mě můžete tady na stejném kanále, kde se mě můžete zeptat, na co budete potřebovat, co vás zajímá. Mějte se hezky, hezký den vás přeje Janina z Londýna.